příjemný, hezký večer nebo podvečer. Já bych vás všechny chtěl samozřejmě přivítat tady na tomto divadelním představení, které se jmenuje Dívčí válka, je to od známého Čecha. Je to příběh, který pojednává o boji statečné paní Vlasty a jejich družek, Kazy, Šárky, Častavy. Je třeba si říci, že tento příběh, který je určen, teda je o ženách, ale je určen především nám mužům. Nebylo tomu tak vždycky, tak jak nyní, že je muž absolutní vládce a pán rodiny, který vládne rozkošným, ale spravedlivým despotismem, a žena je mu věrnou, oddanou a pokornou služebnicí. Za tuto vymoženost děčíme našim mužským předkům, kteří námi vybojovali se zbraní v ruce, a to především knížeti Přemyslovi, vladykovi Bivorovi, vladykovi Ctiradovi, vladykovi Vojenovi. Na jejich počest dnes budeme tuto hru hrát, takže já vám přeju, abyste se dobře bavili, abyste nám odpustili nějaké malé chybky, které možná postřehnete během představení, a hlavně, abyste tu potom zůstali na tu další zábavu, která bude následovat po divadelním představení. Takže příjemnou zábavu. Futek, vladyku Bivoj. Tohle spalování mrtvol, to je ale zlozvyk. Mám plnou hubu popela. Víš, je takový zvyk našich předků. A i my, poslušní bohyně Morany, tak činíme a čest a chválu zdáváme. Ale abych pravdu řekl, taky mě to štve. A když se to vezme kolem a kolem, ani mi to nepřijde moc důstojné. Pro samé kuckání a kašlání není slyšet nářek pozůstalých. A podle toho, jak fouká vítr, utíkají plačící z jedné strany hranice na druhou. A toho krásného dřeva, co se přitom spálí. To by bylo palisa, nejméně na tři Vyšehrady. Buď zdrav, okové, co potřebuješ? No tak ven s tím, vestice, co máš na jazyku? Nic, kníže, nemá jazyk. Jo, jak to? Ale kníže, co pak si zapomněl, že náš oklov raket je němý? Opravdu? A já si vždycky myslel, že jsi hluchý, okové. Ale kníže. A ty mi furt neříkej kníže. Což pak jsem ti neříkal, že pro tebe jsem přejma. Jsi zapomněl, že jsem byl oráč? Dobrá, přejmě. Ale komu čest, tomu čest. Kdyby si z nás nebyl nejchytřejší a nejmoudřejší, těžko by si tě naše kněžna Libuše vzala za manžela a nám za přemodrého vládce. Vinu, přejmo, abych nezapomněl. Upřímnou soustrat. Máš pravdu. Ještě, že jsi mi to připomněl. Skvělá to byla žena. Takovou už nenajdu, když já pro ní nepláču. Protože dožít se tak požehnaného věku, jaký dopřála Morana, kněžně Libuši, to už byla smrt vykoupení. Věru pravdu díš, kníže, málo kterému smrtelníkovi bylo dopřáno chodit po této zemi celých 31 let. Tak co pak chceš, rakvi? Dozvím se to už konečně. Už to mám přem. Okov ti chce popřát upřímnou soustrast. Viděkové. A díky, díky. Věru, skvělá to byla žena. Víš, takovou už nenajdu, kdybych kraj světa šel. I když, mám-li být upřímný, taky mi dost často lezla na nervy. Inu, jako každá ženská, jo? A to je její věčné věštění. To, takže bych ji chtěl pomluvat. Chraň Perun. Perun. Ale kdyby aspoň vyvěštila něco pořádného. Ale ona pořád mele dokola o městě, jehož sláva se bude dotýkat hvězd. A jaký bude zítra počasí, to se o ní člověk nedozvěděl. No jo, už dověštila, líba moje milovaná. Ale bude mě chybět, teda někdy. Cížku, ptáčku, zeleného peří. Kníže, už jsem to vyspíval do celého širokého dalekého okolí. Kníže, upřímně, je mi to moc líto. Teď je ti to líto, ale před chvílí si mě nelitoval. Slovanský pěvče.
Proč jsi mluvil tak dlouho? Škoda, že neznáme hodiny. Řekl bych ti přesně, jak dlouho jsi žvanil. A ještě k tomu ve verších. My si tě všichni velice vážíme, ale těch přísloví. Těch už bylo trochu moc. Nezdá se ti? Přemysle, kdo hlučný z vlky druží, by někteří lidé se přímé řeči málem žalem chtěli vrhnout do ohně. A ty se jim divíš? No a ten závěrečný rý? Libuše mrtvice. To si trošku přehnal. Kníže Přemysle, kníže Přemysle. Ztráta milované ženy. No tak povstáň, ctiradé. Co ty, mladí kapanic, můžeš vědět, co to pro muže znamená ztráta milované ženy? Ale jo, něco náhodou o tom vím. Několikrát jsme vás kněžnou pozorovali. Že se nestydíš mírovat, knížete? Nevím mě, bývoji, šel jsem náhodou kolem. Šárka je mi svědek. A ty se to náhodou líbilo mnohem víc než mě. Minu nejho, bývoji. Řetkeš všechno stráví a sama žaludek zalehne. Mládí, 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 není třeba slov. Bez obinušku mluvití, to tě jako v křivolaké lučiště se obrátí. Čím více včel se choulíš, tím více si na tebe sypou. Není švagr jako švagr. A pokud míská, jít na líka. Zadrž Lumíre, božský pěvče. Zapij radši píseň o Libuši. Potěš naše srdce svým nektarovým hlasem a staroslovanskou pop muzikou. Přemysle, teď ne, nemám neladínu. A pak víš moc dobře, že nebere se z jednoho vola dvou koží. Co? Co ti chceš říci? Nic víc, než dobře tomu, že svině rohů nemá. Co? Aha. Perun! Perun! Pojď sem ke mně, ty můj starý dobrý Slované. Jistě mi jdeš popřát upřímnou soustrast. Upřímnou soustrast, kníže. Přátelé, dosti smutku, pojďme na kance. Zase na kance, bivoji. Mě taky vůbec nic jiného nenapadne. My ti ho holíme a ty si ho potom hodíš na záda. To známe. To já radši půjdu za holkama. Oni tolik mě takhle vyrval a honí se daleko líp. Lumčo. Slyšeli jste ho? Prý Lumčo. No tak, božský, moudrý, víš, jak si na to potrhnu. Dej se mnou, božský, moudrý, švakře. Na, to je jiná. Přátelé, nejdu. Sex není pro mě. Rozpiluje to inspiraci. A pak už mi to nějakou dobu taky trvá, než mi začne prýštit. Inspirace samozřejmě. A mimochodem, boje se chřestu, nechoď v les. A kámen se na jednom místě neobaj. Ale chlapci, mám rozdělenou docela slušnou hitovku. Mám teda začátek. Mám vám ji broknout? No a když jinak nedáš, tak jdeme na to. Pojďme. 1, 2, 3. Přísku ptáčku zeleného peří. To je celý zatím, já to nemám, ale až to dodělám, to bude prďák. Jakmile se zjistíš nějakou vadou, nesmíš se žádnou vodou. Přísku ptáčku zeleného peří. Peří měří, se kterou jsem to skoro měl, tele těžký. Ne, ale chytrý kníže, jdeš tam a... Nám přinesl návrh na nový pohřby, aby to tak nečoudilo. Vyďakové. Ale víš, co mě napadlo? Co takhle neboštíka zakopat do země? Do nějaký jámy nebo... Do země.
Jako mršinu? Prr. Ale ne, do nějakého pytle, nebo krabice, bedlí, či co? No nevím, nevím. Okové, ty jsi vynálezce, už tvoje matka Štoudev a otec Zratev se zapsali do naší slovanské historie s vynikajícími vynálezy. Tak zkus něco vymyslet, snaž se, chlapče, snaž se. No poslechni, knížete, dělej s tím něco a ukaž, co v tobě je. A když to vymyslíš, nazveme tu bednu po tobě. Tak. Pak se snaž. No nic, kníže, já už taky musím jít. Kazi už na mě čeká. Takže ne na kance, ale za kance. Nemám pravdu. Ale ne, kníže, pak ne. Kdybych stále zdržel, to by byl doma kraval. Tak Perun, nechám tě tady s tím svým smutkem sám, Perun. Pohanští bohové, stůjte při mě. To je Vlasta. Teď se nedostanu ke slovu nejmín do oběda. Ty můj malý nešťastný Přemyslovečku, ty můj nebohý vdovečku, co jen s tebou bude, tak sám na tom pohanském světě, kdo ti zahřeje kože, kdo ti oheň v krvu rozdělá, kdo ti chutnou krmy připraví, kdo? Však nenadarmo. Mimochodem, upřímnou soustrast, kníže, mi tvoje nebožka žena Libuše říkala, kdo se mi jednou postará o mého holoubka oráče, až tady jednou nebudu? Vlasto, spoléhám na tebe, ty jediná to dokážeš. A tak jsem tu a už se odsud nehnu. Pojď sem, ty můj bobečku, já tě poděším. Ale pano Vlasto, tohle jsi říkala? Jo. Nic o tom nevím. No líbo, no tohle. Jo, přesně tohle říkala. Co s tebou jen bude? Kdo ti zahřeje kože? Kdo ti oheň v krbu rozdělá? Kdo tě potěší, až večer lehneš znaven na své vladařské lože? No přece já, tak pojď a nedělej drahoty! Pomoc, pomoc, kde jste kdo? Co blbneš? Já co blbnu? Ale pano Vlasto, zbláznila jsi se. Co to do tebe vělo? Jaký pak zbláznila? Ty jsi se zbláznil. Co s tebou bude, tak sám na tom pohanském světě. Kdo se tě zastane? Kdo ti zahřeje kože? Kdo? Ale já vůbec nepotřebuju, aby mě se někdo zastával. Vždyť mi nikdo neubližuje. Co trojčíš? Nebo aby mě někdo zahříval postel. Teď mi umřela žena. Támhle ještě čmoudí. Já jsem si ani neposmutil. A ty už na mě takhle zhurtám. Co já? Co já? Líba to tak chtěla. Pojď, Přemysle oráči. Budeme vládnout spolu. Pěkně si to tu zvoráme. O, díky, díky. To já si to tady zvorám sám. No, a kdo ti zahřeje kože? Kdo ti zahřeje lože? Kdo ti oheň v krbu rozdělá? Kdo? No, a kdo ti chutnou krmí přihotoví? Ale já vůbec nemám hlad. Jakou krmí? Co to pořád plácáš? Podívej, Vlasto. Neříkám, že ti nemám rád, ale tohle je něco úplně jiného. Tebe mám rád jako kamarádku, jako dobrou přítelkyni, na kterou je spolek. Tak jako kamarádku, jako dobrou přítelkyni, na kterou je spolek, jo? Tak to si Přemysle trhni nohou. Vlasta jako kamarádka, ale jiná zahřátlo, že? No, co tuhle? Ale Vlasti, já to tak nemyslel. Podívej, já se nechci znovu ženit. Ale však já tě moc dobře chápu. Odkop si mě jako starej, nepotřebnej křáp. Mladoučký křehuličky se ti zachtělo, že? Kocourovi stárnoucímu. Ale starej, dobrej kombajn Vlasta už nám není dost dobrý. To je tvoje poslední slovo? Ale Vlasto, Vlastičko, já od tebe čekám porozumění. Já ti kašlu na porozumění, já chci chlapa! No tak to si mohla říct hned. Kluci, kluci, Laďo! Tady Vlasta mi po celách, kluci! No vidíš, však nemusí být hned tak zlé. Nemusí, ale bude!
Měl jsem pocit, že tu někdo volal o pomoc. Myslel jsem, že se tady ubližuje ženě. Ale paní Cictirady, co ty víš o ženách? Kolik ty máš vlastně otroky? Já? Kiki, Lulu, Chrochro, Frufru, Monika Radějovská, Monika Stražovská, 16. A všechny jsou velice sečtělé. Jo, sečtělé. A jinak nic? Jinak nic? Co si to o mě myslíte, kníže? Pro svoji budoucí choť uchovávám se čistý jako okvětí bílé lílie. Máš rech, chlapče. Poslyš, pošli mi večer pár svých otrokyní. Potřeba bych s nimi probrat staroslovanskou literaturu. Před spaním. Že literatura před spaním. To je moje hobby. Hned přijdu na jiný myšlenky. Ale poslyš, ošklivý otrokyně, ty mě neposílej. Tak Perun. Chudá kníže, já vím, jak mu asi je, jak muž musí toužit po ženě, když s ní žije 31 let. Vždyť já svoji Šárku miluji teprve 6 dní a už to bez ní nemůžu vydržet. Šárko, miláčku, ani nevíš, jak se jim po tebe stýskalo. Ctirade, drahoušku, mě tak bylo smutno. Pojď, Šárko, půjdeme spolu běhat do Březového háje. Do háje? Vždyť jsme tam běhali včera. Fuj, já mám lepší nápad. Dej mi hubičku. Fuj, hubičku, ty nemravo. Vždyť ještě nejsme svoji. A potom mohla bys mít miminko. Po hubičce? Ty jsi ale blbeče. Jen nebej, víš, co říká božský moudrý Lumír? Když Perun dopustí, i Sukovice spustí. Víš co, pojď, půjdeme běhat do Březového háje. A když tě chytím? No, a když mě chytíš? Ale já tě stejně nedohoním. No, a co když náhodou zakopnu a upadnu? Co tak? To nemůžu říct, teď jsi mě zprostil. No tak, Cirátku. Tak já se otočím. Když se otočíš, tak to stejně nepřestane být prostý. A potom já to řeknu a lidi si budou myslet, že jsem úchyl. No, ven s tím, lásko. Když mě chytíš, no? Dobrá, no. Ale je to síla. Je to pěkný nářez. Když tě chytím, musíš mi dát květinu. Víš co? Do háje jdeš sám. A kam půjdeš ty, Šárko? Kam půjdeš? Nikam. Budu dnes sama doma, naši odjeli naří. Jestli chceš, můžeš večer přijít k nám. Zbláznila jsi se, když vaši nejsou doma, když jsou na Řípě. Na Řípu jako na hradu. Vždyť říkám, na Řípě jako na hradě. A potom, co tvá pověst, co by tomu řekli sousedí? Myslíš Germáni? Ale ne, myslím Válkoví. Už to mám, Čárko. Půjdeme k vám do srubu. Vezmeme s sebou božskýho Lumíra a budeme se od něj učit staroslovanské moudrosti. Moudrosti toho starého domýšlivého papriky nerozlomí ani slovo. Mluví samý bláboli. Hrdlo lžeš, Lumír je boží pěvec. Jeho slovy k nám promlouvá Perun a ostatní slovanští bohové. Medovina z něho mluví. A ne slovanští bohové z bochlasty jednoho. A pěvec prý, pěvec. Když ho nikdy nikdo neslyšel zpívat. Jednou nemá naladíno, po druhé pošmurno, po třetí nemá smlouvu, po čtvrtý... Tak dost. Žádná generálka vás ze srubu nebude. Počkám si radši na premiéru. Půjdu s bývojem na kance. Je to méně nebezpečné. Bývoji! Bývoji! Oběd! Máme kance na Borůvkách! Bývoji! Sakra! Kde je ten pitomec? Ach, Kazi, já ti toho tvýho Bivoje tak závidím. Je takový mužný. Kazi, vyprávěj mi o plnění manželských povinností, prosím. Perun, holky, Perun, že jste tady tak šíleně krásně kluka s Přemkovy družiny. Co to meleš? Přemkově družině, jeden šernější než druhý. Kecáš, náhodou, dvoje nekrasa. Nejhezčí.
muž na světě je můj ctitel. Jen kdyby byl trochu smělejší, kazí po prosby boje, ať ho poučí v manželských záležitostech. Kazí, prosím. No tak jestli chceš, poučím ho sama. Se opováž, ať bych ti vyškrábala. Beru na holky, nikdo ani hnout. Musím s vámi něco důležitého projednat. Jde o muže, něco na nás chystají. Cítím to v kříži a mám z toho strach. Strach? Prosím tě, jak z něčeho takového můžeš mít strach? Vždyť je to docela prima, už aby tady byly. Vždyť je to uděl přece všech žen. A myslím, že mluvím nejenom za sebe, že úděl ze všech těch údělů ten nejpříjemnější. Nemám pravdu, děcata? Nechte těch hloupých keců, tohle jsem nemyslela být kozí. Ale Vlasto, kolikrát jsem ti říkala, že se jmenuju Kazy, ne kozy. Nech si ty blbý vtipy a poslouchejte mě. Což pak vy hloupé husičky nevidíte, jak muži soustředují veškerou svou moc do svých rukou? Máš pravdu, Vlasto. Myslí si, že můžou všechno? Kolikrát můžou ani to? Nejenže už nejsme té vážnosti, co jsme bývali, ale stále potupnější práce jsou nám ukládány. Domácí kuchty a pučky z nás chtějí udělat. Pravdu díš, Vlasto. A teď s námi bude stále hůře a hůře. Víte, co mi řekl na pohřbu kněžny Libuš jeden holobrádek? No, co? Páně, jsem si to napsal. No, to zvědavá teda. Škoda, že neumím číst. Ale řekl, panovali jste nám, klaněli jsme se vám. A hle, teď jste jak bludné ovce. To je teda fakt. Chtějí z nás mít služky. Bídné otrokyně a nástroje svojí bídné sexuální. Ano, ano, budeme nástroje chlípné rozkoše. Koušty, Huso, pravdu máš, Vlasto. Je to přesně tak, jak říkáš. Což pak to někdy bylo, aby muž byl pánem? To teda ne. Žena, ta musí vládnout. A chlap má vždycky být podlý. No jak jde, já jsem tuhle třeba viděla. Ona jako prala, byla takhle souhnutá, on jako tak pozvihnul. Přestaň ty čuně a vy děvčata poslouchejte. Víte mé dobré věrné družky, že jsme s kněžnou Libuší byli jako rodné sestry? Ano, tak jsme si byli blízké. A víte, že i já mám vidění a věštecké nadání. Jestli chcete, mohu vám zavěštit. No tak holky, nestyďte se, klidně řekněte jo. No, jestli nechceš vlasti, nemusíš. Dobrá, přemluvili jste mě. Jděte do moravských hvozdů a tam najděte člověka, an ho brní nohy. Postavte tam město a to město nazvěte Brno. Dobrý, holky, ne? No Praha to sice není, ale jde to. Počkejte, vidím ještě dál do budoucnosti. Vidím ženy obtěžkány nákupními taškami a dětmi. Vidím ženy míjící okna, drápující podlahu a ženy stojící v kuchyni u sporáku. Děvčata, to je hrůza! Vlasto, a co vidíš ještě? A co muži? Co dělají muži? Počkej chvíli. Muži? Čuměj do takový bedny a pij pivo! Děvčata, hrůza! Smrtí! Milé družky, radši s mečem povstaneme a pokoříme to mužské plémě, než abychom takhle skončili.
Jdete se mnou, děvčata? Víte, jak nám budou říkat? Slepice. Slyšeli jste dobře, slepice. Ale proč, kvapova, jim nejsme vůbec podobné? My jim dáme slepice, hrnaně. Do zbraně, slepice. Sorry, chtěla jsem říct děvčata. Hrnaně! Když tím povoji. Klid, klid, děvčata. My jsme to tak nechtěli. My ne. Perun je nám svědkem, že my ne. Ale musíme dát mužům ještě jednu jedinou šanci. Půjdu za Přemyslem, naším jménem, aby si mezi námi vybral družku. Krásné postavy, s věšteckým nadáním, jako svou ženu a spoluvládkyni, která nám zaručí naše práva. Jdete se mnou? A založíme si časopis Vlasta. A jakože se Vlasta jmenuju, ve vítězný boj vás povedu. Jak jsi řekla, opravdu mimořádný význam. Doufám, že zase nezačneš hovořit o našem sňatku. Samozřejmě, že to má zcela mimořádný význam, kníže. Pravda, nebude to zas tak o úplně něčem jiném, ale považuji za svou povinnost s tebou promluvit v této věci z úplně jiného úhlu, v úplně jiném světle a v úplně jiných souvislostech. Tak dobrá, považoval jsem za svou povinnost upozornit tě na to, že záležitost, o které jsme mluvili na Libině pořbu, považuji jednou pro vždy za uzavřenou. Je ti to jasný? No tak spust. Ty můj malý osiřelý Přemyslovečku, ty můj nešťastný vdovečku, co jen s tebou bude, tak sám na tom pohanském světě. Vidím dým a čmou, slyším pláč a křik skřípění zubů. Vidím stovky mrtvých a jsou to muži. Samí muži a nad nimi vítězná dívka na koni s oštěpem v ruce. Nastává vláda žen, konečně podádek. Hanba mužům, který vládne. Jak by to bylo?
Tak co kancí? Níže to von. A já bych se na zvířata nenazvá. Jasně, chlapci. Tak co, jak jde? Dobře, níže. Splníme a ještě překročíme. Jsem to skoro měl ten verš. Peří, měří, peří. A v tom zhoustí vyběhl zubr, tomu jsem na větec a vežel prst. Pardon. Co přicházíš? Nebudete mi to věřit, chlapci. Ale na té větvi vedle mě seděl kanec. A kde se tam vzal? Kdyby tak se tam mohl vzít ten kanec. Kdybych to já věděl. No pak si kníže nikdy necítil pokošanil? Necítil. Musí to být něco strašlivýho. Myslím, že nějak bezpašnému náladě kníže. Co mi se tvoje rozítřilo? Já si znám, jak to ti bylo prýma. Pouští proti nám vyběhl kňour jak stodola. Tesáký. Dobrý metr. A strašlivý chrop obdral se mu za hlavu. Nepředušuje, když něco vyprávíš. A rovnou na nás, v tom zahlíd vývoje, brzdil, brzdil, ale neubrzdil. Vývoj ho chytl za štětiny a králíka a vysadil ho na strom. Dost měl vidět, jak na nás čumil, když jsme odcházeli. Kníže, a to ještě není všechno. Představ si, že na té větvi ještě seděl vůl. Cože? Průměrně by se tam seděli tři. To tři. Na dva, konec já. Promiň, Lomínek. No, těžko beraná s vlkem smířit. Chlapci, obraťme list. Byla tady vlast. Podivnou řeč vedla. Co si to jen ta ženská vzala do hlavy? Je tvrdohlavá jako mezník. No, někde tlustý. Blebý pustý. Pane, chlap, níže má pravdu. Je to se děje. Žena na mě byla moc hodná. Jak se mi to vůbec líbilo. Lumíre, přestaň si vyřezávat. A řekni nám, co si o tom myslíš? Koně. Vzal teprve po měsíci ženu po ruce. Tu nemáš s ní, by se spadil. Pojmi sobě ženu. Zrno tone, pleva pluje, proto přeci plevou sluje. Ty vole, ten je ale chytrý. Já věděl, že ty budeš vědět jak na to. No nic, nebudeme dělat ukvapení závěry, názory, tak. No, ten bychom se nějak rozpíli. Zapij, bosky. Zapij a potěš naše srdce svým nektarovým hlasem. Přemysle, teď nemohu, je příliš vlhko. Co tedy budeme chlapci dělat? No, já mám na možná to od vás ode mě překvapí, ale víte, co bych doporučil? Nenapínej výboji. Pojďme na kance! Na kance! Nemohu s vámi, chlapci. Musím dodělat ten svůj hit. Peří, měří, věří. Na té větvi už jsem to skoro měl, a v tom vyběhl ten zubr. Very nice. Peří, měří, věří, peří. A večer? Sotva zajde večernice, mrští mě dvoj na lože, vrhá se po mně vítě jako chůr. Peru, a já? Děvčata. Peru. A co dá, mrští s tebou na lože a... Mlčte, děvuchy, my jim dáme. Obříka, já mu dám záchvat, já mu dám dobrou přítelkyni. To teda bude vidět. Tak mě to řekl škaredě. Ani, nesu psaní. Je, kdo pak nám to píše? To je pro mě. Zná pana Vlasta, první děvucha družiny kněžny Libuše, Děvín, České Luhy a Háje. Kdo pak mi to píše, kdo pak to asi píše? Holky, píše Klitavnestra. Co pak mi chce, holka moje zlatá? Milá Vlasto, posílám vám dopis štěstí. Tento dopis mi přinese štěstí. Devětkrát oběhl kolem světa. Devět dní po obdržení dopisu budete mít štěstí. Originál pochází z Nizozemí.
To není žert. Štěstí k vám přijde poštou. Musíte 20 kopií poslat svým známým a počkejte, co se stane. Důstojní pot dostal 2000 dolarů, ale ztratil je, protože zmeškal odeslání dopisu. Ustane Seda obdržela tento dopis, vyhotovila 20 kopií, které rozeslala svým známým. Několik dní na to vyhrála v loterii 3 miliony rupií. To není všechno ještě. Karle Gavit hodil dopis do koše. I hned mu zemřela žena a syn spadl ze skály. To je strašné. Gavit vyndal dopis z koše, udělal 20 kopií, žena se mu uzdravila a syn se zachytil v pádu obyčejného stromu. Za žádnou cenu nesmíte dopis přerušit. Líbá tě, Klytamnestra. Pokud ho neodešleš, hrozí vám nebezpečí. Děvčata, tento dopis jen potvrzuje, co si myslím. Přemysl mě dneska odkopl jako prašivého kojota. Chystá se mela. A Boh dá Perům dopustí, že zvítězíme. Jdete se mnou, holky? Ano, vlasto. 15. Hrady děvuchy. Naše pohanská čest nám velí ještě jednou je varovat. Vlasti? A neměla bych ještě s Přemyslem promluvit? Není to tak dlouho, co mě zval sobě domů na svoji sbírku motýlů. Takže bych za ním zašla a při té příležitosti... Je, holky, mě taky zval. Vůbec jsem nevěděla, že kníže chytá motýly. Říkala jsem to Ctiragovi, ten se tam šel podívat. A říkal, že kníže žádnou sbírku motýlů nemá. Kuš ty huso, to kdyby pozval na sbírku motýlů mě, mohlo to být všecko jinak. Ale mě ne, křupan jeden ze Stražovic. Stejně s ním promluvím. Napíšeme mužům dopis a dáme jim hutu 24 hodin na rozmyšlenou. No, ale holky, jak poznáme, že uplynulo 24 hodin, když ještě neumíme poznávat hodiny? To máš pravdu, to mě nenapadlo. Tak jim dáme lhůtu den a noc. A pokud neodpoví, vyrazíme. Holky, tady jsem vám přinesla zbraně. Rozeberte si je a ty často dopíš. Můžem? Muži, vypléně hadí. Protože jste nám kromě trápení a trvalých těhotenství vůbec nic nedali. Protože nám nic nedali. A co sruby? Postavili přece sruby. Obdělali taky pole. Vykopali studny a přivedli vodu. Otevřeli obchody. Nosí nám dárky. A na cestách je bezpečno. Mítí lesy. Vybudovali letiště. Vlastně obětiště. Dobrá, dobrá. Často dopíš. Muži, vyplé mě hadí. Holky, muži s někým nebo strtým? S někým, ty huzo. A už píš. Muži, vyplé mě hadí, protože mimo domů, polí, studní, mostu, bezpečnosti na cestách, dárku z klobu, látek, jste nám vůbec, ale vůbec nic nedali. Vyhlašujeme vám válku. Podepsána Vlasta, velitelka Emana. Je holky, kdo je to ten Eman? Napiš to celý. Podepsána Vlasta, velitelka emancipační armády. Hotovo, zalepit, poslat, nevyplaceně. Už to. Děvčata, zbraně si vemte domů, to je pro tebe čas toho ještě, a pečlivě je uschovejte, až přijde čas, pošlu vám povolávací rozkaz.
rozkaz. Pozor! Pravo bok! Pochodem chod! Levá! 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 Levá!
No já teď nemůžu, brousím si meč. Rozhovoj to zbyt. Tak to už vypadá opravdu dobře, Okove. Mrtvý se do toho krásně vleze. Ale ten tvár, víš, ten tvár. Je to moc kulatý. Takhle se to sveze s každým meze. Oni se už na to stejně nezbude moc času to dodělat. Bylo by to vymyslet nějakou zbraň. Je těžká doba. A poslové vždy ve spolek se tepou. A mladá hlavička, ty se neokmeli. Kam se pak se to chystáte, osi kam pak? Ale, za děvčaty božský. Za děvčaty. Tentokrát to všem nebyly záležitosti. Věru, radši bych na kance. Tak. Vojna umíre. A propo, kde máš nějakou zbraň? Jako zbraň? Loutna. Kde má zbraň? Na, vezmi sobě sekeru. Bude se ti hodit. Ty nešťastné děvuchy nám vypověděli válku. Ale my je porubeme, my je zaženeme zpátky do kuchyně. No, přemysle. Snad nebude tak zle. Nebude, už je. Naděláme z ní fašírku. Tak pomalu, kamaráde, pomalu. Z mý šárky tady fašírku nikdo dělat nebude. Z tvý kazí uděláme fašírku. Je stejná jako všechny ostatní. Z mý kazí nebudeme dělat fašírku. Tak takováhle spravedlnost, kníže, z mý šárky fašírku jo, a z jeho kazí fašírku ne. Já tě z obou, chlapci, z obou. No taková už je vojna. Až tak jo. Zadržte barbaři. Slabší děvuky byste rubali. Kam ďábel nemůže, tam alespoň zasmradí, že vám není stydno. Kdo málo chodí, hodně polehává. A zkoušeli jste to po dobré. Ale vše marné. A ta něžná stvoření musíte květinou, že poezii, že veršem, že kreditkou, že... Velmi správně tak, co bude. Dívčí srdéčka pak hýhnou a podají se v pokoře. Vyvedl osla do Paříže, komoň z něj nikdy nebude. Je vidět, božský děvče, že jsi ženy nepoznal. Věru jinou by si zpíval. Ale kdeže vlady po vyboji? Kancovi klí nejsou slonová kost. My, jak všichni dobře víme, ty, jak všichni dobře víme, doma vlády své ženě, po celou pěstí a železnou kázní. Já, poezii, mládenci, vidíte to na svém lumírkovi. Poznáte sílu umění. V loutnu udeřím, zlaté struny rozezvučím, hlas jako pramének vyskne a bude po vojně. Která kráva mě zve, ta málo mléka dává. Jen mi mládenci, řekněte, kde papičář jsou. Tam, božský, tam, ležení přijde víně. Na, vezmi sobě sekeru, božský. Bude se ti hodit. Však, ruka omělcová, neposkorení se zbraní jedinou. Kdo s tím zachází, s tím také schází, víš? A pod sladkým nebem tráví lidé, lidi, jeden. A jeden! Pohleďte, chlapci! Už je u nich! Děčatám vycházejí v ústrety. Potkávají se na mostě. A ani zbraně podvedávají! A my se vrací. Nese dobré zprávy. Ty jsem tu sekiru, nebo radši dvě, podívejte, co ty čůzy se mnou udělali. Totálně mi rozváděli loutnu. Berandbechu sedí, může být i 20, ale v přebě hledí je 3,5 z rána. Ubohý Lumír, ten musel dostat ale pořádnou ránu. Nebo je tak moudrý, že na to nestačí. Stačíš, nestačíš, málo je z velká hostiny, když se všem sochnu klátí. A jde paní z Pejdlantu a diada, Strážovice jedem. To je strašná věc. Mám strach, co teď bude s naší staroslovanskou kopuzikou. No nic, chlapci, pojďme do štábu. Tam se poradíme.
A já si teď cestou chytím nějakého kance a udělám si kancov, knedlo, zelo. Počkám! Chlapci! Nemůžeme odejít! Co by bylo s našimi děvčaty, kdyby jsme odešli? Nemůžeme je nechat bez dozoru. Co kdyby tady umír z vývoje, tady zůstali jako... Jako rozvědka. Jako co? No, jako rozvědka. To mě teď tady jaksi napadlo, takový slovo. No. To jsem si lek, já myslím, že to je nějaká ženská. To je jedno, jakýho je to rodu. Aspoň se nám Germáni nebudou svát, že máme malou svobodní zásobu. Šajze. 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 Ty jo, Míle, můžu v tobě. Pojď, Míle, ale Ervin nějak dneska divně smrtí. Je hor. Ty, víš, co mě napadlo? Napovídej, Rozvědko, povídej. Víš, stejně si tu válku nemím představit. Já tam mám kazy, Stina tam má Čárku, Přemysl s Vlastou pásu krávy, který taky nic neudělá. A nakonec, jaký to vlastně bude boj, stejně se to zvrne do sexu, jako vždycky. Oj, tohle já nejedu. Už to mám božství. Víš, jak je pana Vlasta pověrčivá? Pořád něco věští, tak my uděláme... A my uděláme... Efektivně. Ale ne. My uděláme zjevení kněžní duše a při té příležitosti jí tu válku vymluvíš. Dobrý nápad, ne? A Častava unerazila tu jeho leru na hlavu. Páni ten čuměl. A já jsem božskému Lumírovi nasadila dvojitého Nelsona. A taky jsem mu dala válečky. A lechtala jsem ho. A hádejte kde? No kde je vlastně, kde? Ležet tu. A já ho kopla. Víte kam? Jako doma vyvoje. Kazi, to není fér. Jak není fér? Stejně mu to není k ničemu. Tak pokračujte, děvčata. Brušte, brušte, po obědě se do nich dáme a do večera máme po válce. Je, strašně se bojím. Pomoc, Stírany, já se bojím. Pohledy jste mě děvoky? Kdo jsi, duchu? Jsi dobrý či zlý? Jsem duch kněžní Libuše blahé paměti. Perun, jdej věčnou slávu, holce. Přišel jsem, abych vás varoval. Kněžno! Je! To je dobře, že jsi přišla. Rybuško naše! Pojďte se, vy prdelinky něžný, pojďte, pojďte. Nejsi toho! Řekni, milý duchu, vyhrajeme? Ale to víte, že vyhrajete, proč byste nevyhráli? Ale musíte mě ve všem absolutně poslechnout. A co máme dělat, kněžno? Tak jako všichni správní vojáci, kteří jdou do války, musíte i vy se podrobit zevrubné lékařské prohlídce. Tak šup, dolů s tou konfekcí, opět je všechno. Ale pozor, pozor, tohle se mi nějak nezná, nezdá. Jsi ty opravdu duch kněžny Libuše? Ale jo, to víš, že jsem. Bez obinu z úkonití, to tě jako přiholaké lučiště se obrátit. Peří měří, kteří věří. Já ti dám peří měří, věří ty loče, jeden pěvecké. Je, zahlídla se mu bimbu. Já mu dám svlíka. Já mu dám lékařskou prohlídku. Vidíte, holky, jak jsou muži úskoční a zákeřní. No a vlastně, jak jsi vůbec poznala, že to není kněžná? Podle figury, Libuška byla o půl metru větší a měla krásný, pevný šestky. Ty jsi tak chytrá, Vlasto. Vlasti, promiň, ale asi na mě přistali pevný šestky. Moje kamarádka má věčně odlučený kůl. Oj, co ty děláš, ty čuně? To já, Líba to tak chtěla. Já vidíš, co? Já mám stejnou. Oblíkni se, ty couro. Děvčata, myslí si o nás, že jsme husy? Husy ne, Vlasto, slepice. Ano, říkají o nás, že jsme slepice. Ale proč, kvapa, že nejsme vůbec slepice?
však my jim dáme drůbež. Nastražíme na ně nějakou past. Chytíme je na jejich úlisnost a zvrhlost. Já jim dám lékařskou prohlídku. Jakou pásností? Už to mám! Kazi, vymyslí něco! No, já bych věděla. Tak ven s tím, nebo to vymyslím sama. No tady Šárka je ze všech nás nejkrásnější. Přivážeme ji tudíž v dubu, po svátném háji. Jezdí tam totiž paní Stíra se svojí družinou na strdí. Uvidí svoji milovanou Šárku, začne milovanou. Šárka zaduje na lesní roh, my se vyhrneme, svážeme ho, zajmeme ho a budeme ho mučit. Tak to teda ne, se mnou nepočítejte. Uchystejte si past na někoho jiného, nikdy. Aha, mučit mého miláčka Ctirada, to ať vás ani nenapadne. A navíc, ta dívčí válka ještě ani nezačala a už mě leze krkem. A taky se mi stýská po mé drahovku Ctiradovi. Už se nemůžu dočkat, až se mnou mrští na lože. Co myslíš ty, Puso, že měla Kazi na mysli? Co? Právě to. Slepice, vlastní slepice. Díky. A co myslíš, no? To právě tohle. Jo. Samozřejmě. Ale aby nám muži byli pohůli, musíme je nejdříve pokořit. Co to říkám? Pokořit! To je to pravé slovo. Holky, vlastně zle. Muži se dali do pohybu. Na pravé straně porazili dojmici. Co to kecá, rozdělili dojmici. Muži si protahují kost. Budují kontonové mosty. Do zbraně, děvčata! A hr na ně! A zajace neberem! Berem! Neberem! Berem! Neberem! Myslel jsem, že tady někdo rozděl Ježka. A ona je to Šárka. Šárko, kvítečku, pojď, rozvážu tě. Budeme spolu běhat do Zetového háje. Šárka! Mně se to nelíbí. To je kusek dělína. Pojď. Užijem si a utečeme. Hele, spadouchu, nebo vrazím svůj meč tvou zrádnou hruď. Nebo hej, děvče by si zneužil. Já. Neboj se, Šárko. Tady vladyka vojen padl v mládí do kročmo na plot, když nechtěl u toho Jirovska platit vstupné. Pojď, rozváži tě a zneužiju si tě sám. Díky, Ctirade, díky. A za odměnu? Jasný, počítal jsem si. Sakra, patentka, pitomá. A za odměnu si můžeš zatroubit. Za co? Za odměnu. Věru, takovou odměnu jsem opravdu nečekal. Tak proč jsi půl od rána celé den? Protože nemáš na Viagru. Co ty? Viagra chudý. Tak nekecej a troub. Šárko, ty jsi mě zradila. Nezradila, miláčku. Sama si tě budu mučit. No jo, ale já jsem osvobozený od tělocviku. Neboj, uvidíš, že se ti to bude líbit. Já ti taky mučit.
hosti. Ho, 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 holky, a můžete si se mnou dělat, co chcete, tady na hrádička. No, vojna je vojna. Ta musí přinášet oběti. Počasovou, nechát se hodnou. Teď zase nemohu naladit. Červíc je horší. To jsem ráda, milý Lumírku, že se ti nic nestalo. To byla jen taková legrace. Víš? Rozváž mě. Rozváž. Víš, já nevím. Panu Vlasto, kolik poli čmeláků, tolik v těle boláků? Tak rozvážeš mě už konečně, ty pitomče! Co mě nadáváš, ty krávo? Rozvaží božský, rozvaží a bude po válce! Když se takhle lehce nastolí mír, tak proč ne? Ukaž. Ta je mír. Je to velice jednoduché. Tak, a už jsem na ty troje! Já ti nechci! Houby nechceš. Jsem tvoje válečná kořist. Ale mně se to teď nehodí. Nemohu se věnovat pouze jedné ženě. Patřím všem ženám. A všem mužům, a to hlavně. A navíc mě čeká turné do Galie Franské říše. Nevadí. Budu ti dělat manažerku. Kolik ti platí? Za koncert? Vykla medu, pěcekýr. 2 metry, šukne na sálu, šukne na šálu samozřejmě. To je málo, jsi přece božský Lumír. No to není všechno, ještě taky diety a dopravu oslem, kačku pade za kilák. Zařídím ti dvojnásobek, dopravu kolem a mě velkou dám. Dojednáno, platí. Jo, a vezmeme se cestou v Cáchách. Tak dobře, ale budeme žít spolu jako bratr a sestra. Jako Česi a Slováci. To uvidíš v Cáchách. Takže vlastně podívčí válce. Bála Pedlovi. Pedlava. Jedu. Pedlo. To se mi to bude ležet. Víte, že mě skoro mrzí, že už ta válka končí. Ani jsme si to nemohli pořádně vyzkoušet. A jak se ta beta vlastně jmenuje, Otone? Říkejme tomu rakev. Jednak jsou naše vynálezci a jednak to jako rakev vypojil. Souhlasíš, Okové, abychom tomu říkali po tobě? Rakev? Teda řeknu ti rakví, tohle jak jsou vidět tvůj bratr a necarkofák v Egyptě. Ten kuchne ale závislí. Tak, válku jsme. Vyhráli, ta
Voták, vlastí, vlastíčko. Tahle válka mezi muži a ženami nikdy neskončí. Vidím rozvodové síně a v nich tisíce mužů. Přejdeme do ilegality a budeme vám nevěrné. No, tak jděte na novinu. Opět vidím rozvodové síně a v nich tisíce mužů. A všichni odcházejí v trenýrkách. Proč ne? Jste to docela sexy. Vidím čo? Pravdu, když sníže, pravdu. Vidím ženy hrající fotbal. Vidím ženy létající do vesmíru. Vidím ženy, které jsou oplodňovány bez mužů. No tak tohle zaplať pambu nejde. Nejde a nejde. A tento, a tento, a tento. Vidím ženy, které vedou hospodářství rodin, měst a států. Vidím ženy, které kouří a pijí. Vidím ženy, které dokáží změnit pohlaví. Přirozeně? Ne, děvčata. My jsme neprohráli. Tak dobrá. Ať je to tedy nerozhodně. Nerozhodně? Jo. Ale pro nás! Perun! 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 Tak co budeme dělat, chlapci? Mám nápad! Pojďme na tance! Pojďá, na kam jdeme? Na tance! Láku mi děje finita! A co vy? Vy nepůjdete na kance! A tere, běžte domů. Ale slyšeli jste, boj pokračuje. Tak běžte a doma si to pěkně všechno vyzkoušíte, co jste tady viděli. Ale pozor, ať to vždycky skončí remízou. Nebo nerozhodně. Tak, Perun. Je tady i režisérka, jo? Kdybyste si možná nevšimnili, ale Měček přeslal. Přistoupil na to a ukázal.